Vážený pane premiére, vážený pane prezidente, vážení členové Hospodářské komory, vážení hosté. Na prvním místě velké poděkování za férovou spolupráci, kterou opravdu potřebujeme. Za diskuzi, která je často velmi ostrá, ale nezbytně nutná. Děkuji jak současnému vedení Hospodářské komory, tak zejména panu prezidentovi Vladimíru Dlouhému za celou řadu klíčových kroků, inspirací ve vzájemné spolupráci, ať už při přípravě nové podoby stavebního zákona, ale také při debatách o investicích, které jsou jedním z klíčových úkolů této vlády. Přestože čelíme celé řadě vážných ekonomických problémů, tak držíme unikátní investiční tempo. Investujeme rekordní částku, téměř 150 miliard korun, do dopravní infrastruktury. A zmíním důležitý konkrétní projekt, který je rozdílový pro Českou republiku, který představuje projekt národního zájmu, a to jsou vysokorychlostní trati a také dokončení základní dálniční sítě. Proto i v těchto těžkých dobách, anebo právě proto, přijdeme v letošním roce s desetiletým plánem nezbytných investic do dopravní infrastruktury. Vnímáme to jako klíčovou věc i pro další směřování státu, pro povzbuzení veřejnosti, ale pochopitelně na prvním místě pro povzbuzení podnikatelského sektoru. Dokončit základní dopravní infrastrukturu je nezbytná podmínka pro to, abychom dokázali lépe obstát v konkurenčním boji se všemi ostatními státy. To, že v letošním roce máme unikátní počet rozestavěných kilometrů nových dálničních úseků a silnic první třídy, staví se více než 280 kilometrů, znamená samozřejmě závazek i pro příští léta si s tím dalším růstem dalších dopravních staveb poradit co nejlépe. A bude to znamenat mimo jiné větší zapojení soukromého kapitálu a jednotlivých podnikatelských aktivit. V tuto chvíli zejména díky předchozím vládám se staví PPP projekt dálnice D4 a my v tom samozřejmě intenzivně pokračujeme a sledujeme a kontrolujeme, jak ten projekt probíhá. A je to zároveň základní předpoklad pro to začít s dalšími PPP projekty. Chystáme na D35 jako klíčové alternativě pro D1 další 30-kilometrový úsek, který by se budoval pomocí PPP, a chceme se v této podobě spolupráce vydat i na železnici. A to ať už na spojení centra Prahy a letiště Václava Havla, tak také na modernizaci klíčových úseků koridorů a můžu teď také prozradit i pro budování vysokorychlostních tratí. Poprvé letos ve větším rozsahu využíváme úvěr EIB a i do budoucna chceme ve větším rozsahu spolupracovat s bankami na tom, abychom dokázali zajistit nezbytné investiční prostředky. To je jedna z klíčových oblastí. Další významnou oblastí, která tak, jak hýbe podnikatelským sektorem, musí ještě ve větším rozsahu hýbat státem. A to je digitalizace. Ne jako cesta k tomu stávající agendy systémem CTRL-C, CTRL-V kopírovat do digitální podoby, ale díky digitalizaci zajistit základní inventuru agend a jejich významné ořezání, aby opravdu těch věcí nebylo víc, než je nezbytně nutné. To je úkol, do kterého jsme se pustili, ubývá papírů, na ministerstvu dopravy například velký techničák. Chceme se také vrhnout do toho, aby bylo možné zajistit všechny další služby v agendách vozidel, v agendách řidičů, bez nezbytné návštěvy úřadů, tak aby i třeba registrace nového vozidla proběhla prostě v digitálním prostředí a znamenala významnou úsporu času, ale také významnou úsporu práce lidí. A díky lidem, kteří v Hospodářské komoře už teď pracují, se daří s těmito projekty hýbat dopředu. Významné poděkování také za spolupráci při ekonomické diplomaci jako dalším významnému úkolu. Ministerstvo dopravy se na několik misí vydalo spolu s Hospodářskou komorou, o některých se dokonce velmi psalo, a musím zároveň podotknout, že přestože se o nich tak psalo, tak se vrchovatě naplnil jejich smysl a efekt pro všechny, kteří se té mise účastnili. A poslední bod, který chci zmínit, tak kde ta spolupráce je mimořádně důležitá. Zatím jsem zmiňoval to, pro co bojujeme, kdy se snažíme posouvat věci dopředu, ale zároveň v některých věcech musíme bránit nadměrným regulacím a nesmyslným nápadům. Takovým příkladem skvělé spolupráce je současný boj České republiky proti nepřiměřené regulace v podobě návrhu normy Euro 7.
A v tuto chvíli i díky spolupráci s Hospodářskou komorou se zdá, že máme více než nezbytnou blokační menšinu pro to, aby Euro 7 nikdy v té předložené podobě neprošlo. A Česká republika se, myslím, v tomto směru učí, jak bránit nesmyslům, kdy od prvopočátku jsme aktivní, kdy od prvopočátku popisujeme, jako dokonce první ze států Evropské unie, argumentačně, v čem je ten návrh nesmyslný, v čem je škodlivý, v čem by poškodil nejenom českou konkurenceschopnost, ale v čem by ve skutečnosti významně oslabil i konkurenceschopnost Evropské unie a v tomto případě automobilového průmyslu, který je dlouhodobě pro Evropu jednou z vlajkových lodí. Chci popřát Hospodářské komoře, aby dnes vybrala správně, aby pro to další období vybrala silné osobnosti, které budou z toho držet klíčový prapor podnikatelských zájmů a prosperity státu co nejviditelněji, aby to byli lidé, kteří budou schopni vést s vládou i se všemi dalšími partnery ostrou, ale konstruktivní debatu o tom, co je potřeba podniknout. Přeju vám úspěšný sněm a přeju vám další úspěšná léta fungování Hospodářské komory.